Tak uvidíme, jak se to s tím popere, protože jsem musel se tam nahrát soubory, tady se přeměnit tady ten, jo, ono to tam přidát nějaký soubory, něco ček, tady já nevím, a já nevím. Každopádně v tomhle souboru snad jediná změna bude, že je tu ten language check. Já nechci, aby mi to změnilo ostatní konfigurace, nemůžu to nastavovat. Takže zkusíme, jestli to bude fungovat, maximálně to spadne. Tak, se ukáž. No, video jede. Tím to moc česky nevypadá, ale vidíme, jestli to jsou třeba jenom titulky, já nevím, jo, co to všechno mění. Hlavně tyhle ty věci nejsou ani v... Já mám modovaný hrozně ty věci. Everyone knows General Tully is... Teda, že by to bylo český, mi to úplně jako přijde, no. Není tady v nastavení někde gameplay. Display, subtitles. Audio. No to budu muset ještě přijít, takže... Co tu ještě jinak? Není tu někde nějaký? Co v tom bylo, v tom souboru, ale... Skyrim default... Ček. Žádný ček není. A v těch datech bylo tuto a tuto. Translate Čech. Ček. No, zabít. Data. No, jsem tady. Fonts. Interface strings, to jsou ty keci, že jo? Interface. Tak. Já to zkusím spustit tím jednou. Tímhle s tím. Jestli se ten jazyk nedá vypnout někde tady. Teda zapnout. Ne. No, co to ještě píšou? Píšou tady. Soubory vložit do téhle složky mám. Language was a check, no. Skyrim Special Edition. Koukám do toho správného. Skyrim Default, no. Podíváme se. Tak. Jo, ještě musím
ve Steamu to nějak jako potvrdit, jo, okej. Okay. Tak počkat, Andreskom Special Edition. Vlastnosti. Jazyk, angličtina. Ještě teda otevřít My Games, jasně. Čekaj, zkusíme to. Takže My Games jsou dokumenty. My Games Skyrim Special Edition. Tak byl ten soubor. Který z nich to byl z těch konfiguráků? Skyrim Ini, jasně. Skyrim Ini. Má češtinu z toho? The fuck? Tak já to zkusím znovu, no. Tak moment. S4. No. No, dobře, ježiši, mini. Aha, pokračovat. Se trošku bojím. Tohle je z nějakého modu, že jo? Takže ty mody budou v angličtině, samozřejmě. Tak to bude asi takový jako zajímavý. Jak to nazvat? Myšmaš. A, třeba tohle česky. No. Co jmenuje? Uložení. Některý mise jsou v angličtině, některý v češtině, koukám. Jak to mám z těch bouřný hávy, ježiš, ty překlady jsou hrozný. Z těch modů, no. Are sure is that a Zora star? How did you come to possess? Jako jo, no, je to česky. When I was a young rascal, I broke my arm with a horse. I had a horse in my closet. Jo, dobrý, uložit. Or not. Takže já vidím, že to tak nějak jako česky je, ale snad ti to bude fungovat a stačit. Tak zatím. Mwah.